Zdarec lidi, no. Vítám vás u let's playe, který se jmenuje jak si dát skin do toho, do Minecraftu. Čekáte, já mu napíšu. Takže potřebujete na to WinRAR. Ten si stánete na... No prostě tady napíšete WinRAR. Takhle. No, WinRAR. Takhle. A dáte tady to stahuj. Tady. No a prostě tohle dáte, stáhnete si WinRAR. Pak nějaký skin. Třeba tady na Minecraft skins. Tady. Nevím, jestli to vidíte. www.minecraftskins.com, no. Ještě vám to opáknu a tady si dát, prostě si vyberete nějaký skin, to je úplně jedno, třeba tady Ender Dragon. No. Pak dáte, no, edit, no, prostě si ho stáhnete, upload do Minecraftu, já už tady skin mám, tady tenhle ten. No, prostě mám tady skin už. Jak máte ten WinRAR, tak si dáte teda tohle. Jak se to jmenuje? Procento app data procento. OK. Jo. Tečka Minecraft, akorát já mám Technic Launcher, tady mám Technic Launcher, to chci do toho. No, takže tady takhle se vám objeví tohle. Dáte bin. A jak máte ten WinRAR, tak už si můžete otevřít tohleto WinRARem, což musíte. Takže odemčete si, nebo licence. Otevřete Minecraft, tady tohleto, otevřete a kliknete na mob. Tady máte char.png, já už tam mám nějaký jiný. Tady máte char.png, tak ten skin vezmete a přetáhnete ho na to. Pustíte ho na tom, dáte OK a máte tam tenhle skin. Tím to můžu ukázat. Takže pustíte Minecraft, to je jednoduše. No a já se musím tady Technic Launcher odevírat na Ticket Light to bylo. Takhle otevřete, čekáte. No, počkáte, až se vám to načte. Pohni. Rušíš let's play. Už? Modrá. Jo. Takže dáte single player. Tady dám třeba kráč. Doufám, že to není ten svět, ten s ňukama. Co to bude za svět?
Jo, po ní, nemáme čas. Už. Jo, jasně, to je tohleto. No, tak vidíte. Já skin mám svůj. To můj hrát. Vidíte, já svůj skin mám. Jo. V celé své kráse. Co k tomu ještě dodat? Tak doufám, že vám to pomohlo. Ten enchantnout. Sharpness, knockback. Strašně moc, ale tady na tom mám. Ale nejlepší je tenhle, tohle. No to je jedno. No, protože to tady takhle máme. No, vidíte, máme skin. Takže nic jiného už nedodám. Doufám, že vám tohleto video pomohlo. A já se jdu volat s kámošem. Čau.